No to si nevšimejte, jak víte, tak jsem čekal syna, no ale ne. Tohle je můj bratr, teda má být můj bratr, to je Fajtl, tohle, to ještě není určený, to jsme ještě s bratrem nerozhodli. No. Tak, začne porovnat ten rozdíl. Jen ulítnout, co? Teda, to muselo dát příšernou práci. Přitom taková blbost, co?